Kategorie 20 km, ať se dostaví ke startu, jo? Takže. Tak závodník 301. Jo, jo, jo. Podávej, Miro, podávej! Pojď, Jirko! Pojď, Miro, pojď, Miro, dávej, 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 pojď! Dobrý, super, tady dole, jo? Ano, jo. Mhm. Dík. Kolik dětí je vpředu? Před tebou? No. No, my se neujdeme, ujde vám ten pomor. Tady dole, jo? Super, super. Perfektní. Tak se nějak pozišťovat. Super. Dáš, kde můžeš položit radši, ale to potom máš.